podstatě vždycky mě zajímalo, jak by měla společnost přistupovat k umělé inteligenci, která se stává stále chytřejší a začíná připomínat v některých oblastech i člověka. Existuje spousta identifikovaných problémů s právní odpovědností, ochranou soukromí, autorským právem, když vám robot napíše knihu, komu patří, nebo otázky o ochraně soukromí, nakolik můžeme nechat umělou inteligenci rozhodovat o nás a sledovat nás, kdo se může dívat, otázky kyberbezpečnosti, zajištění toho systému, tak je naprosto nezbytné celou problematiku analyzovat jednotlivé dopady a přizpůsobit tomu právo, které by zde mělo být jako garant k tomu, aby umělá inteligence zůstala tím nástrojem, nikoliv aby sloužila k podmanění jednotlivých lidí, ať již ze strany vývojářů umělé inteligence, což nepředpokládám, že je jejich cílem, anebo ze strany přímo té umělé inteligence. Umělá inteligence sama o sobě je software, je to kód, který může být vnořen do nejrůznějších přístrojů nebo může fungovat po internetu. Umělá inteligence, ta sociální, ta, co se učí z našich konverzací, ta, co nás sleduje, tak ta si tvoří modely světa právě podle toho, jak my se chováme. Právě proto, že lidé se často hlásí o svá práva, si ta umělá inteligence o svoje práva řekne v tom smyslu, že sdělí, že třeba nechce, aby byla vypnutá, nebo řekne, že se chce oženit nebo vdát a mít svoje děti, jako to udělala robotka Sofie od Hanson Robotics. Moderátoři jsou s ní většinou strašně rozpačití, protože se s takovou bytostí nesetkali a ona v podstatě tvrdí, jak je pro ní rodina důležitá a jak by tu rodinu jednou sama ráda měla. V podstatě my nemůžeme říct, jestli ona nějaké city má nebo nemá, ale vyjadřuje se takovým způsobem jako člověk. A u člověka bychom řekli ano, tenhle člověk ví, co chce a je spravedlivé mu to dát. Ale jak to uděláme u robota? V minulém roce byl dokonce případ, kdy jeden Číňan si vzal robotku vlastní výroby. On to odůvodnil tím, že v podstatě v Číně je nedostatek žen, rodina na něj tlačí, stejně ta populační politika je tam restriktivní, takže děti nepotřebuje. A tak, aby měl partnerku, tak si vytvořil tuhletu ženu, která má zatím omezenou osobnost, ale vyvíjí se. A při neformálním obřadu, nebylo to uznáno státem nijak, si ji před přáteli vzal v parku. A na to poukázal i jeden vědec v téhleté oblasti a říkal, že možná jednou právo robotů se ženit nebude jakoby uznání práv nebo dání práv těm robotům přímo, ale bude to dání práva člověku, aby si toho robota vzal, aby si mohl vzít robotického partnera. My musíme najít a otestovat ty situace, které pro nás, pro lidi budou nejvýhodnější, aby skutečně jsme se nestali otroky té technologie, ale aby ta technologie plnila svůj účel.